Marek Řeháček s Antonínem Bolárdem porazili ve čtvrtfinále 4 hry na spojích. Pár Marek Vocelný s Locma po setech 2x6-4. Tak pánové, jaký to byl zápas? Tak byl to těžký zápas určitě. Šli jsme do toho naplno, šli jsme si to užít. Hráli jsme dobře, možná jsme se ten debl předtím sehráli trošku spolu, protože jsme spolu hráli poprvé. A sedělo nám to. Za mě super zápas. To ne. No určitě, já jsem teď jako v euforii, brutální jako pro nás. Hráli jsme dobře. Mára měl vedle sebe no-headovýho Kinga dneska. A podle mě jako jeden no-head jsem nevyhrál. To jsem dostal ESO. To byl první game, ale jinak všechny no-heady jako jsme zahráli hodně dobře a proto jsme asi zvítězili. V prvním setu tam jste velmi dobře servírovali, stačil vám jeden break na jeho zisk, tak co ten první set rozhodlo, kde jste viděli klíčové momenty? Tak určitě v tom servisu, že my jsme podle mě neměli ani jeden break ball, jsme servírovali dobře a vlastně u nich jsme měli jednu výhodu a no head v první gameu, to jsme nedali a pak jsme Matěje breakli vlastně na 5-3 myslím, nebo něco takového. Nebo možná toho Lucmu, já už nevím, ale určitě jako servis, no, že my jsme neměli problém na servisu a hráli jsme jenom na jejich servisu. Marku? Já si myslím úplně to samý, prostě my jsme, jak říkal, v prvním setu jsme vlastně hráli no head, tam byla škoda, že jsme to prohráli a pak jsme si drželi servis, věděli jsme, že jestli budeme chtít vyhrát, tak si prostě budeme muset vyhrávat servis, jinak to nepůjde, protože oba naši soupeři dobře servírujou a podařilo se nám je breaknout, což je super. Na začátku druhého se to naopak jste podání ztratili, prohrávali jste 0-2, tak co se vám tam v těch momentech honilo v hlavách? Tak Máro vypraskly 3 rakety při tom zápase, takže furt musel měnit, takže to nebylo určitě pro něj nic příjemného. Šel na servis s novýma balónama s někým vypletem, takže tam to určitě nebylo pro něj příjemný. Oni naopak zase dobře zareternovali, ale my jsme dneska 3x prohrávali 0-2, takže já jsem říkal Márovi, že to vůbec nevadí, že už jsme takhle 2x prohrávali, 2x jsme vyhráli ten set a vlastně se nám to podařilo znova a pak jsme ještě jednou otočili z 0-40. Tam Mára 3x nebo 4x už zaserioval, takže a pak jsme vlastně je breakli a doserírovali. Jak se třeba podepíše na psychice, když takhle často musíte měnit ty rakety? No, popravdě mi to ani nevadí moc, ale já jsem... Ale furt na to nadává. Ano, jako je to nepříjemné, ale nějak jsem to neřešil v tom zápase. Pánové, jste v semifinále, tak jak se na ně těšíte? No, určitě hodně, moc na ně těším. Asi jsme to moc nečekali a šli jsme si hlavně zahrát a užít si to. Tak uvidíme, já nevím ani s kým budeme hrát, ale pojďme do toho určitě zas tak a když budeme hrát takhle, tak si myslím, že můžeme porazit kohokoliv tady. Marek? Já si myslím to samý, prostě my jsme nevěděli vůbec, jestli budeme na tu 4 hru hrát, protože tady Tonda bolel jeho záda nějak před 4 hrou, takže nakonec teda stalo dokupy a jsme rádi za to, že jsme teď v tom semifinále. V podstatě po tom 8finálovém zápase jste měli zhruba, já nevím, půlhodinovou nebo 40-minutovou pauzu, tak zřejmě nakonec to nebyl problém. Půl hodinky, no tak ten debl není zase tak namáhavý jako single samozřejmě. Tam jsou menší měny, i když občas jsou i taky náročný. A jsme byli aspoň rozehraný, no a vlítli jsme na kluky, takže pro nás to bylo určitě dobře. On dost bolavá záda drží? Jakž takž, no jako dneska jsem měl taky jeden moment tam v tom prvním deblu, kde jsem něco dobíhal a pak jsem tam podklouzl a nějak mi v tom gymě luplo, ale jako zatím to drží, no tak snad to ještě vydrží. Tak díky a ať se daří. Díky kluci a hodně štěstí. Díky.